Ahojte všichni, dneska si ukážeme, jak si nainstalovat Miner Plus na váš počítač. Jako první půjdeme na stránku miner.cz, klikneme na záložku o serveru a klikneme na tlačítko Klikni zde. To nás přesměruje na stránku CurseForge. Klikneme na tlačítko Get CurseForge App, nainstalujeme CurseForge a po instalaci klikneme na tlačítko Install. Po kliknutí tlačítko Install se nám nainstaluje Miner Plus, pak jenom klikneme tlačítko Play, přihlásíme se do Minecraftu a už hrajete. Jako první půjdeme na stránku miner.cz, klikneme na záložku o serveru, klikneme na tlačítko Klikni zde, to nás přesměruje na stránku CurseForge, nainstalujeme si CurseForge aplikaci pomocí tlačítka Get CurseForge App, počkáme, až se nám nainstaluje, pak klikneme tlačítko Install u Miner Plus modpacku, to nám nainstaluje Miner Plus, ale nemůžeme ještě dát play, protože byste potřebovali originální Minecraft účet. A proto dáme 3 tečky, teda omyl. Půjdeme do Minecraft záložky, klikneme na náš modpack, dáme 3 tečky, dáme Open Folder a potřebujeme 2 složky vybrat, a to jsou složka mods a config. Mods jsou mody, které používají, a config jsou nastavení pro ty mody. Otevřeme si T-Launcher, půjdeme do tlačítka Tool Mods, tady nahoře máte Modpacks, klikneme na tlačítko Create. Pojmenujte si verzi, jak chcete, já si to pojmenuju Miner Plus, dáme typ Fabric, to, co teďka používají, dáme verzi 1.21 a verzi fabriku dáme 0.14.24, jak máme tady v CurseForge. Dáme Create, klikneme na Miner Plus, klikneme na tuhle ikonu, dáme Open the Modpack folder, půjdeme zpátky do Miner Plus, složku, kterou jsme si stáhli z CurseForge, a přesuneme složku mods a config do složky Miner Plus, kterou jsme si vytvořili v T-Launcheru. Teď stačí jenom jít do hry a zapne se vám hra úspěšně a už můžete hrát. Doufám, že se vám tutoriál líbil. Ocenil bych nějaký like, odběr, koment, třeba zde byste měli nějakou připomínku, a mějte se hezky. Zatím čaute.